No přátelé, jak vidíte, tak jsem v Praze na letišti a vlastně já vůbec nevím, co tady dělám, protože už 2 dny bych měl být v poušti někde v Namíbii, kam jsme měli před 2 dnama odletět. No ale nějaká vyšší moc asi nechtěla, abychom tam jeli. A proto dneska jedeme na takovej neplánovaný výlet, protože včera touhle dobu jsme ještě absolutně nevěděli, že dneska poletíme do Koreje. Teďka jdeme nastupovat civilizovaně tunelem, ne jako když jsme sem přiletěli. Tak přistáli jsme na letišti v Incheonu a let to byl úplně v klidu, asi 8 hodin, nic strašného. Ale protože v součtu ta cesta měla třeba 20 hodin, tak teďka jsem dost mrtvej. A my musíme nějak projít přes imigrační a potom se nějak musíme dostat do Soulu, nejspíš vlakem. A to nevím, jak dlouho bude trvat, ale doufám, že moc dlouho ne. Tak už jsme na Seoul Station a vlakem to bylo úplně na pohodu. Asi za hodinku jsme byli tady a teďka zbývá nějak se dostat na hotel a bude to. A tyjo, já si tu připadám úplně jako v Praze, tady je to samý Korejec. Tak jo, teď jsme si pronajali auto, no a asi někam vyrazíme. Teďka jedeme do městečka, který je odsud asi 250 km, jmenuje se Andong. Navigace tady, něco tohle je, to je taky zajímavý, to je jediná navigace tady v Jižní Koreji, která funguje, protože všechny normální navigace, já nevím, Google Maps a tak, všechny jsou zakázané, že tady jako prostě nefungují. A buď si můžete stáhnout nějakou jako aplikaci k navigaci, která je jenom v korejštině, a nebo tady v tomhle autě právě, to je tak chytrý auto, ten Hyundai, že to funguje. Jo, tohle přátelé, to je prosím pěkně nejvyšší budova v Soulu. Jmenuje se Lotte Tower. Má asi, já nevím, 550, 560 metrů. Přátelé, to je úplně neuvěřitelný. My jsme asi 100 km za Soulem. Teď v nějakém národním parku Woraksan. A tady to vypadá úplně jak v jiném světě. Prostě tady skoro nikdo, kromě pár Korejců, není. A je to tady fakt strašně hezký. Teď jsme byli tam úplně nahoře. Tam byl takový strašně hezký chrám. No ale fakt je neuvěřitelný, jak takovýhle kousek prostě od města, kde žije více jak 10 milionů lidí, to je najednou takhle úplně strašně hezký příroda a tak. No, takže my jdeme dál ještě objevit něco, než úplně zapadne slunce. Tady zapadá strašně brzo. Třeba v 6 už je úplná tma. Tak my jsme vrazili do městeče Andong a teď jsme v místním supermarketu. A tady takový jako běžný úplně. Běžně si můžete normálně koupit tady krapa, nebo já nevím, co to je. A jako dobrý, jsou ještě živý, chudáci. No nic, jsem ještě nenašel nic, co by se dalo jíst, ale... Jo, tak teď jsem našel lahůdku. Tyhle, vidíte to? Prostě jste mňam do p***i. Ježiš, jedna lepší jako druhá, ale já to mám strašnou chuť úplně. Tak jo, už jsme zase na cestě. A dneska, na konci dne, bychom se snad měli dostat do městečka Busan. Ale teď jsme ještě na cestě se zastavili v takovém slavném chrámu, který se jmenuje Buk Kuk San.
nebo tak nějak. A je tady hodně lidí. Tady v nějakém obědě, tady jsme dostali tohle, tady jakože nějaký mix úplně všech různých věcí. Vtipný bylo i to objednávání, takhle vypadal nedělní lístek a teď jakože vyberte si, jo, prostě, jo. Ještě jsem to neochutnal, takže ještě keine Ahnung, prostě vůbec nevím, jak to bude chutnat, ale vypadá to zajímavě. Tak už máme sobotu a dneska se musíme nějak přesunout z východu na západ Koreje. A teďka jsme tady našli takovej celkem hezký národní park a kousek odsud je ještě nějaký takový buddhistický chrám, takže tam se podíváme. A tady je to vážně hezký. Tady je takovýhle most za mnou, můžete vidět. Taková řeka, trochu minimalistická, ale to nevadí. No a my teda teď se jdeme mrknout do toho chrámu a uvidíme, jak to tam bude vypadat. Co to je, nějaká kopie čínský zdi pomalu, nebo co? A tahle hrádoby čínská zeď vede okolo celý takový tradiční korejský vesničky, kde jsou domy stejný jako před 600 lety. A je celkem zajímavý jako vidět a představovat si, jak ti lidi tady museli žít. Teďka zkusíme
se nějak dostat na takový hodně zajímavé místo, kde se pěstuje zelený čaj. Tak lepší místo než tohle na zakončení dnešního dne už ani snad být nemohlo. Tohle je na takovém úplně maličkém poloostrově, na asi jednom z nejjižnějších bodů celého korejského poloostrova. A na tohle místo fakt vůbec nikdo nejezdí. Tady třeba jsme úplně sami, neviděl jsem ani, já nevím, ani korejský turisty, ani nějaký zahraniční turisty, prostě vůbec nikoho. Tady celý tohle pobřeží mám úplně jenom pro sebe. A máme, já nevím, něco před 17:30, za chvíli zapadá slunce. Tak, a jsme zpátky v Soulu. Ani to nebolelo. A tohle je vlastně náš poslední večer tady, protože zítra tuhle dobu už budeme někde na cestě na letiště. No, teďka jsme v takové čtvrti, která se jmenuje Myeongdong. A to je celý taková obrovská nákupní čtvrť, kde je milion uliček, všechny ty slavné obchody, já nevím, Nike, HM-ko prostě, Adidas, úplně všechno. Ale je to tady fakt takový blázinec. Přátelé, nebudete tomu věřit, ale je to tady. Poslední den v Jižní Koreji. Dneska večer už budeme sedět někde ve vlaku cestou na letiště Incheon. A teďka si tady ještě děláme poslední takový výlet po Soulu. Právě se nacházíme v historické části města. Tady můžete vidět tenhle nádherný chrám. Moc rád bych vám řekl jeho jméno, ale vůbec si ho nepamatuju, takže tady vám ho takhle napíšu. No a doufám, že vás tohle video bavilo sledovat tohle krátké putování po Jižní Koreji. No a já doufám, že se zase v nějakým dalším videu brzo uvidíme, takže zatím adios. Open Gangnam Style.